klávesnice původní desktopové verze Sharpu X1 měla kromě tlačítek pro ovládání magnetofonu i tlačítka pro nastavení televizního kanálu, hlasitosti a přepínání obrazu mezi počítačem a televizí. Ještě si můžeme ukázat tajemnou funkci programového časovače T-Timer. A tady si můžeme vybrat, kdy, v kolik hodin a na jakém televizním programu dojde k zapnutí. Nastavili jsme časovač na 21. To, že je aktivovaný, nám indikuje svítící kontrolka Timer. Jediná škoda je, že nemůžeme opravdu vidět, jak počítač vyšle signál pro zapnutí. Když časovač deaktivujeme, tak se nám taky zhasne jeho kontrolka. Stiskem klávesy Clear timer zhasnul a tady se smazal. Nahrávání na Sharpu X1 je celkem snadné. S pomocí takovéhohle kazetového adaptéru připojíme do PCčka, které přehrává WAV, do kterého byla přivedena tapka. Nyní nám Windows Media Player přehrává další WAV, do níž byla skonvertována tapka. Podíváme se teď na proces nahrávání další náhodně vybrané hry. Počítač zapneme. On si hned pustí kazeťák a hledá hru. Ještě jednou. Počítač zapneme. On si spustí kazeťák a hledá hru. My spustíme přehrávání WAVu. A už něco chytil a nahrává. Tady máme dokonce obrázek při nahrávání. Další jednoduchá hříčka. Jak vidíte, karetní s japonskými kartami, které známe z Mahjongu. Prohlédněte si grafiku. Stále totiž jedeme v textovém režimu. Je to trochu jako v Matrixu. Musíš si uvědomit pravdu. Grafika tu není. Hra Zexas se nahrála. Je to jedna z jednodušších her.